Malá naplněnost některých základních škol na straně jedné a nedostatek míst ve školkách na straně druhé. Touto situací se v Rožnově pod Radhoštěm začaly intenzivně zabývat na začátku letošního roku. Kde byla ustanovena odborná skupina, která se zabývala jednak analýzou stávajících školských zařízení a jednak hledala varianty řešení tak, aby zefektivnila provoz v základních školách, které nejsou, bohužel, ale není to jenom problém města Rožnova, nejsou naplněny ze 100% samozřejmě. A dále jsme se zabývali možností většího rozšíření kapacit mateřských školek. Problém je s umísťováním dětí, které dovrší 3 let v průběhu školního roku a také s dětmi maminek na mateřské dovolené. Pracovní skupina navrhla celkem 7 variant řešení. Jednou z nich je přesunutí některé ze školek do nevyužitých prostor základní školy. Máme 2 základní školy, které to využití kapacit není dostačující. Je to základní škola Vidická a základní škola 5. Května, kde prostory pro možnosti umístění mateřských škol jsou. Cílem těchto opatření je kromě zvýšení kapacity ve školkách také minimalizace provozních nákladů. Můžeme obecně říct, že asi ty výdaje provozní, ty běžné provozní výdaje se pohybují kolem 1 000 000 korun na jednu mateřskou školu. V současné době je v Rožnově celkem 5 základních a 8 mateřských škol zřizovaných městem. To ze svého rozpočtu vydává na školství ročně 24,5 milionu korun. Návrhy pracovní skupiny se bude zabývat rada města a zastupitelstvo. Přijatá opatření by se měla realizovat od 1. září 2012.